Takže co, hoši? Parádní. Paráda. To nemá chybu. Nemá to chybu. Jo. Ať je příroda. Tak počkej. Naseď si to tam. A teď už jenom to teď bude lepší v driftu. Lochítek, víš, a takhle. Byl jsem kus kůry a něco mi to připomnělo. Včerejší večer. A on korek. Petra pak krabici? Na to korek. Na krabice. A nebo v Snickersku, holo. A? Nebo v Snickersku, to připomněl. Jaký? Podobná struktura. Prosím si. Takže vážení přátelé, Enduro 2022, Malaga, Míra Lisí, Ivo Ragan a pracovnice bezpečnostních služeb. Chviličku, Žofre, už jde? Tak takhle jste mě dojebali. Tak Žofre. Hele, tak kamarádi, moc vám děkujeme za krásný 4 dny, bylo to s váma super, je fakt, že tolik offroadu. Jsme nikým takhle nedali. Ne. Takže to byla premiéra, v který snad budeme pokračovat. Přeju teda i Baťuškům, Tomášovi s Jiťulou, že to s náma dali, protože původně to měl být pro vás vejlet. Ale myslím si, že jste spokojený a Ládíku. Já děkuju celému týmu, protože Ládík a Václave, ty jsi v letadle, tebe zdravíme. Hele, bylo to skvělý, já vám děkuju, že mám takhle skvělou partu. Takže ať vám to hezky lítá. A těšíme se někdy na příště. Určitě, určitě. Já díky Mírovi za super cesty, za super organizaci. No a vám taky moc krát díky, protože jste byli skvělí a to odhodlání a ta chuť a ty zážitky, co jste jako si tady užili, to je neuvěřitelný a doufám, že se zase potkáme a trošku zajezdíme a tato Malaga, ta prostě neměla jinou chybu ani z našeho pohledu. Ta se povedla. Tak. Hele, takže na vás. Na zdraví. Ať se daří, přátelé. Ciao.